Já si myslím, když někdo řekne, jestli jsem vlásenkářka nebo že jsem vlásenkářka, co to obnáší, tak oni si to spojují sice s vlasy, protože tam ty vlasy je slyšet, ale si myslím, že my tady ty vlasy nějak jako jenom rovnáme, žehlíme a tak, ale jako, že to je přímo výroba paruk nebo výroba vlasových doplňků, jako jsou vousy, příčesy, tak to ne. Moje maminka chodila každý týden k holiči, jak to kdysi bývávalo zvykem. A ta prostě řekla, že by bylo dobré, já jsem nevěděla, čím bych chtěla být. Tak potom jsem se vyučila kadeřnicí. A jak jsem se doučila těsně, tak tam ta paní Bláhová, paní vedoucí tenkrát, říkala, že bych mohla jít zkusit do Ostravy, do divadla. Já pocházím z Karviné, takže já jsem prostě přijela tady do velkého města, protože tady jezdili tramvaje, u nás ne, tak jsem měla pocit, že jsem někde na lepším. No a přišla jsem tady a pan šéf masker si mě prohlídl, zeptal se, jestli do toho bych šla, tak říkal, tak já vás beru, to bylo všechno. Vždycky byl takový, jako, že se to dělalo z vlasů, jak se to dělalo z pravých vlasů, toto je umělý vlas, tady co já pracuju, kdy se sem tam jako utrhne, ale to člověk nesmí brát vážně, to se nic neděje, ale jak bylo kdysi z vlasu, tak se ty vlasy jsou tvořené ze šupinek a ty šupinky, jak se ten vlas obrátil opačně, tak ta paruka nešla učesat. Tak součástí práce vlásenkářky je vlastně převzít od výtvarníka všechny postavy v té hře dané, jak mají vypadat, jo, co se týká vlasů. A takže jestli chce mít, aby ten člověk byl plešatý, fousatý, blondětý nebo s ježkem na hlavě, vždycky ten herec má nějakou dispozici postavovou, takže jestli mu tu paruku uděláme nebo ho ostříháme, když bude svolný, jo, nebo jestli půjde v civilních vlasech, jo, a že se doplní jenom prostě u pánu teda vousy, u dám třeba příčes, nebo tam musí být paruka. Takže to musím skonzultovat vlastně s paní výtvarnicí, s panem výtvarníkem. No a potom vlastně začne se na tom pracovat, na tom představení s tím, že musíme vybrat, jestli ty paruky máme z fundusu, pokud je nemáme, tak se musí vyrobit. To je Don Juan, to bude pan Harok hrát. Tak se těším, jak to pánům bude slušet. Oni se ještě neviděli, že ve středu máme ověřovací zkoušku a tam to vlastně mají poprvé. Někteří už to mají vyzkoušené třeba vůli velikosti, ale tam, kde už vlastně toho člověka máme v ruce, jak se říká, tak jim to dáváme přímo na tu první zkoušku. Ty začátky byly těžší, no dneska mi přijdou těžší. V té době mi nepřišly těžší, protože to tak jsem brala, že to tak prostě je. Ale dneska je spoustu vychytávek, spoustu věcí, jako co týká profese, že je to jednodušší. Jo? Zase ty inscenace jsou úplně jiné, protože když se ta paruka nasadila třeba na hlavu zpěvačce, ona tam se jde připnout třeba o pauze nějaký klobouk a tím to bylo vyřešeno, než to dneska. Se tam dělají různé efekty, jo? My musíme být u všeho přítomní a ty paruky se mění, anebo prostě musí to být přirozenější, když sice se tam to tak nehledělo, bralo se to, že to je divadlo. Takže to divadlo bylo vždycky trošku jakoby nadsazené nad civilem, kdežto dneska vlastně se dává velký důraz na to, aby to vypadalo přirozeně a hezky, hlavně u činoher a i u muzikálu. No a tady máme vlastně ty kníry, my tady vyrábíme si sami kníry, vyrábíme si různé doplňky, jako jsou mušky, pro mušketýry třeba, tady vidíte, teda jsou dvě sepnuté, to jsou různé, tady máme krabičku, co už odehrálo a nebere se už to teďka. Teďka to čeká, jestli se ještě vrátí nějaká hra. Já jsem vždycky říkala, že by jsem nechtěla, že jsem tenkrát řekla, myslím při představení, ale to už je dávno, že bych nechtěla dělat Ježíše, kočky a Vesej story. Takže dopadlo to tak, že první byl Ježíš. Naštěstí se mi to líbilo, líbí se mi to teda naše verze v Ostravském divadle moc. Takže bylo to pojato tak, že ty paruky jsou jakoby civilnější nebo civilní česání. A takže mi to tak jako nebolelo. Ty kočky byly teda, jak jsem se dověděla, že budeme dávat kočky, tak jsem říkala, tak to je, já nevím, jestli to dáme, jo. Protože to se zdá, tam je na jevišti, myslím, 56 lidí a všichni mají paruky. Takže
plus to líčení, jo, je něco jiného, když je třeba Ježíš, tak dámy třeba používají, tam je civilní líčení, takže nám vlastně pomohou tím, že se nalíčí, ale u těch koček jako opravdu musíme líčit všichni, my jsme tady čtyři a ještě máme jednu paní na výpomoc, takže ta nám chodí pomáhat. No a potom West Side Story, ale ta je taky už po premiéře tady, a tak to se ještě teda, bylo to jednodušší, že ty kostýmy a ty paruky vyšly tak, jak vyšly. Takže taky se mi to představení moc líbí a vždycky ten výtvarní to dá do určitého období jako stylizace, takže my to máme takové jako v těch 50. letech, tak si myslím, že se nám to povedlo. To je z představení Pětiny pro paní Harrisovou. Patricie Janečková, to je Eva Zbrošková. Lidi, kteří neví o té profesi nic a přijdou sem, a tak se ptají, a vy tady musíte být pořád. Oni si myslí, že ty paruky se učišou a že ti herci si to vemou, že to tady naskládáme někde asi na stůl a že si to poberou sami a že si vlastně takto představení běží. Ale tak se potom diví a vy máte soboty, neděle, jako se ptají. Tak jsem říkala, ano, my se to soboty, neděle, svátky, pátky. A jako to, takhle to je prostě ta práce. Já vám ještě ukážu vlasy, které jsou umělé, tomu se říká kanekalon, který se dostává naopak, se dává tak, že se to kupuje na kila. Takhle to vypadá, takže vy si sami ustřihnete délku, sami si určíte, jak dlouhé ty vlasy můžete mít až na zem vlastně. Jo, můžete jít táhat za sebou, pokud někdo bude s váma asistovat. Toto je třeba už ustřihnuté, my se takhle dělali dlouhou paruku takhle. Vždycky se ten kousek jakoby zahne, takže takhle dlouhou paruku jsme vyráběli, takhle jsme si to nastříhali a takhle se vlastně potom vyrábí. Ta paruka se poutkuje tou poutkovací jehlou na tu síťku, jak jsme si řekli, na ten základ. Já si myslím, že to řemeslo tady zůstane. Bude to jednodušší možná, že budou firmy, které ty paruky už učešou dle představy výtvarníka a on prostě tam zadá do té firmy a oni to tady přinesou hotové, ale vždycky tady někdo bude muset být, do jim to paruku nasadí. Takže, ale ta spolupráce zase bude komplikovaná, protože my tady jak jsme, tak my s tím výtvarníkem to probereme, my to zkonzultujeme s hercem nebo s herečkou, která to má být na hlavě, tak ona řekne, já se v tom necítím, mohla bys mi to tady upravit, mohla bys mi to předělat, takže my to konzultujeme i s výtvarníkem, i s herečkou a samozřejmě i s režisérem, takže ten kontakt těch lidí bude chybět a bude to asi vidět na tom jevišti, si myslím. Já jsem to nastoupila hned po vyučení, vlastně, jak jsem říkala, a já už dneska jsem v takém stádiu, že se nedovedu představit, jako, což se toho děsím, až půjdu do důchodu jednou, což budeme všichni, ale těším se na to, že třeba taky přijdu a podívám se, řeknu, je, holky, to máte hezké, nebo něco, nebo wow, to vypadá dobře, jo, tak já se na tohle zase těším, ale jako na druhé straně se nedovedu představit, že prostě odejdu odsaď a že tady nebudu, že vždycky budu vzpomínat na ty holky, co tady dělají před premiérou, ty budou mít jako fofry a tak. Takže tak nějak.